Dámy a pánové, pohodlně se usaďte a přivítejte průvodce dnešním večerem, Petru a Martina Srbovi. Dobrý večer. Těší mě, že se již po 15. setkáváme zde na Fakultě informatiky, abychom zhlédli filmovou tvorbu studentů Masarykovy univerzity. Tématem letošního ročníku je střih. Střih. Nástroj všemocný a magický. Dokáže nás přenést časem, místem. A je-li správně udělán, ani to nepoznáme. Jak vidíte, i my jsme dnes tematicky vystřiženi. Tímto vzdáváme hold všem střihačům, jejichž práce je často opomíjena, avšak pro film nezbytná. Teď však zpátky k samotnému festivalu. Festival vznikl pod záštitou laboratoře Lema, kterou vede pan docent Petr Sojka. Většina filmů, které dnes večer uvidíte, vznikla v rámci předmětů PV110, základy filmové řeči, a PV113, produkce audiovizuálního díla. Předmět PV110 je vyučován každý rok v podzimním semestru a na něj navazuje předmět PV113, vyučovaný v jarním semestru. Oba předměty si může zapsat každý student Masarykovy univerzity. Žádné předchozí zkušenosti s filmem nejsou nutné, my vás vše naučíme. Přesuňme se k lidem, bez kterých by tento festival nemohl fungovat. Velkou zásluhu na festivalu mají pan docent Petr Sojka, pan doktor Robert Král, pan magistr umění Josef Výšek a pan magistr umění Radovan Hakl. Nyní přivítejme pana docenta Petra Sojku, který nám řekne pár úvodních slov. Jistě již netrpělivě čekáte, co se dnes večer bude dít. Během večera zhlédnete 2 bloky soutěžních filmů, mezi kterými bude 20-minutová přestávka. Po skončení druhého bloku bude 10-minutová přestávka, během které budete moci hlasovat pro vaše oblíbené filmy. Na konci uvidíte sérii bonusových filmů, po které dojde k vyhlášení vítězů filmového festivalu, a to ve 2 soutěžních kategoriích. Cena diváků a cena odborné poroty. To je od nás prozatím vše a vy si užijte první blok soutěžních filmů. Přejeme vám příjemnou zábavu.